Přátelé, tak dnes začínáme zcela jinak, protože máme jiné datum. 1. ledna roku 2018. Já vám chci ještě jednou popřát hodně štěstí, hodně zdraví, hodně lásky a abyste nám byli pořád tak věrni, jako nám jste věrní doposud. A já vám zase za sebe řeknu, že se budeme strašně moc snažit, aby jsme zodpověděli co možná nejvíce vašich příběhů, které nám neustále posíláte. Pojďme ale k tomu dnešnímu prvnímu příběhu. Hezký sváteční večer. Hezký sváteční večer i vám všem ještě jednou. A Štěpánko, i vám. Děkuji. Hezký večer. Vám taky. My jsme zvolili příběh, který je symbolický. Je symbolický, protože je o naději. No. On je taky o bolesti, o slzách, ale když to člověk vezme na vzpomínky, tak možná o radosti, o úsměvu. Zopakuju to, co jsem říkal v zákulisí. Kdyby cokoliv, zastavíme to. Kdybyste měla pocit, že slzy jsou silnější než vy, máme kapesníky. Dobře. Připravte vzadu kapesníky. A důležitá věc, nejste tady sama. Je zvláštní, že si povídám, Štěpánko, s vámi a přitom ten příběh napsala vaše sestra. Ta vymyslela i to, že jste v nebezpečných vztazích. To, že si tady budeme povídat o věcech, které jsem před chvílí pojmenoval. A kde začít? Já to přemýlám zleva, zprava, z vrchu, ze spodu. Z jakékoliv strany, tak se stejně musíme vrátit do srpna. Bohužel. Vy, sestra, maminka, tatínek. Sestra tenkrát byla doma? Ano, babě jsem byla jenom já a rodiče. Vy jste seděla vzadu. Připoutaná? Ano. A jste jediná, která tu nehodu přežila. Bohužel, je to tak. Když jste byla v nemocnici, tak ten okamžik, kdy vám došlo, co se stalo? Bylo to něco hroznýho. Kdo vám tenkrát oznamoval, že vlastně maminka s tatínkem už nežijí? No, šel za mnou doktor a říkal mi, že se mnou musí mluvit a oznámil mi špatnou zprávu. Člověk, který sám je bolavý, zraněný, navíc přijde o rodiče, možná se dostaví za chvíli vědomí toho, že je doma ještě sestra. A co bude následovat? Dej se pojmenovat věci, které vás napadly v tu chvíli, kdy člověk bojuje vůbec s tou zprávou, kterou nikdo z nás nikdy nechceme slyšet. No, hlavou mi probíhalo prostě, proč jsem to nebyla já, co teď budem dělat, jestli budem do děcáku, kde budem bydlet. Bylo to hrozný. Naštěstí je někdy osud takový, že je při té své krutosti milosrdný a vlastně ty hvězdy na nebi vlastně zazáří dobrým směrem, který člověk na začátku nepřijímá, ale potom později vlastně ví, že to je jediná možná cesta.
A vy jste tady dneska hlavně z toho důvodu, že se chcete omluvit. Což je pro mě na začátku, já to řeknu jinak, pro mě na začátku to bylo nepochopitelné, proč byste se vy měla omlouvat. Když mi vaše sestra, když jste mi vy potom vysvětlovali všechny ty důvody toho příběhu, tak jsem to pochopil. A jestli je něco jako hezký start v novém roce, tak je to ta věta, kterou jste vlastně tak nějak vyslovila i spolu se svojí sestrou, ode dneška jinak. Má to být symbol, že to je prostě toho 1. ledna, že to je vlastně takové i předsevzetí a dárek? No, mělo by to být. Měli bychom začít od znova všechno. A jde to vůbec, protože člověk si někdy říká, že prostě jsou věci, které nejde dělat jinak, že se musí prostě nějakým způsobem vlastně odžít, že teprve čas to všechno nějak zabalí. Zvládnete to? Pokusím se o to. Jste na to připravena? Myslím, že jo. Vy víte, s kým se dneska setkáte jako s prvním. To bude vaše sestra. Vaše mladší sestra, která zná všechno jenom z vyprávění a byť vás dělí tuším 2 roky, že jo? 2 roky. Vy plnoletá, ona ještě ne úplně plnoletá. Tak jste si vlastně oporou a myslím si, že jedna pro druhou jste strašně důležité v té motivaci pro ten další život. Přesto všechno, aby jsme jenom tak nepovídali. Co následovalo potom, když jste se vrátila z nemocnice? Bylo mi oznámeno, že půjdu k Strejdově aktivitě, který jsem od malička nevěděla. Nevěděla jsem, nepamatovala jsem se ani skoro. Úplně jsem si to vyčítala. Ale byla jsem ráda, že jdem do děcáku, aspoň kvůli sekře. Jasně. Strýc a teta mají svoji rodinu, mají malou holčičku, která už je teď vaší součástí, vy její součástí. Vy jste ty věci negovala na začátku, vám se to nelíbilo? To rozhodnutí, který padlo, že půjdete k teď jak strýcovi. Vy jste se bála lidí, které jste vlastně neviděla, respektive viděla, ale moc jste si je nepamatovala. No, chtěla jsem být s tou mamou i tátou, i když jsem věděla, že to nejde. Neznala jsem je, nevěděla jsem, co jsou zač. Je to taková panika lidská? No, dá se říct, že jo. Jaký byly ty první chvíle, když jste u nich začali bydlet? Bylo to hrozný. Furt jsme se hádali. Já jsem furt byla u sebe v pokoji. Nevěděla jsem, co mám dělat, jak se k ním chovat. Byli pro vás tenkrát cizí? Hodně. Já jsem slyšel a ptám se, jestli je to pravda. Říkala jste tetě i takové věci, že měla umřít raději ona, než vaše ano. Maminka? Bylo to ve vzteku. Nevěděla jsem, co mám dělat. Lituju toho. A proto jste tady? Ano, taky. Co mi řeknete o své sestřičce? Je to úžasná holka. Baví výtvarka, chce být architektka. Fakt jo? To už má takhle srovnaný v 16 letech? Ano, snaží se o tom. Furt se čte o tom. Ona je hodná, hodně. Když člověku zůstanou fotky, alba, nesou to sociální sítě, protože jste mi říkala, že dokonce chráníte facebookovou stránku maminky, tatínka. Že prostě nechcete, aby zmizela. No. Tím pádem by zmizely vzpomínky, fotky, videa, všechno, co s něma máme. Mluvíte někdy se svojí sestrou o mamince, o tátovi, nebo se tomu tématu vyhýbáte, protože někdy, já chci jenom říct, že to není vlastně vůbec špatně, protože někdy to lidé dělají, že se vyhýbají Štěpánko věcem, které je bolí, trápí a myslí si, že když je nevysloví, tak se vlastně vůbec nedějí. Snažíme se o tom bavit, ale vždycky to lidé, že vrečíme obě a jsme na tom špatně, pak ještě víc.
No je to vlastně krátká doba. Navíc jsme v čase, kdy za sebou máte první svátky bez rodičů, což je emočně ještě víc hozeno do roviny, která není příjemná pro mladého člověka. Já mám furt v hlavě ty vzpomínky vánočního stromečku, jak jsme tam seděli všichni a teď, když si to vezmu, že prostě nemůže být s náma, tak je to hrozný. Bude vám líp, když pozvu sestru? Myslím, že jo. Když tady Marcela bude? Marcelko, pojďte za sestrou. Každá jiná, přitom stejné. Vám říká každý. Říkala i maminka s tatínkem, když jsme byli malí. Vzpomínat na to, co bylo, myslím si, že s tím si vystačíte sami. Že to je to, co pořád máte v hlavě a mě vůbec nepřísluší úplně rozmělňovat ty hezký věci, ty hezký vzpomínky. Marcelko, to tvoje. My jsme si začali tykat, takže to tvoje. Dobře. Psaní, ten tvůj nápad, přijít sem, přinutit vlastně Štěpánku, aby sem přišla. To je proto, že chceš, aby ten život šel dál, aby už to bylo všechno v pořádku, protože teta se strýcem si to prostě zaslouží. Ano, takhle to chci. Myslím si, že i Štěpánce by to ulevilo, když bychom to už nemuseli tak dál řešit. Zase bychom byli jedna rodina. Hmm. Štěpánku, aby to bylo fér, budeme si tykat taky spolu? Klidně. Super, tykáme si. Ano. Od této chvíle si tykáme. Je to fajn. Bude to jednodušší, bude to svobodnější. A nebude takzvaně na koni. Jste se usmáli, obě dvě, hodně jste se usmáli. Víte to? Víte, že je fajn se smát v životě? Teta a strýc, jaká je teta, jaký je strýc? Já jsem tetu moc ani se strýcem nevídala, protože maminka se pohádala s ní. Takže jsme se od malička jsem je vůbec neviděla, nevídali jsme se. Hmm. A teď, když jste u nich? Je to super. Fakt? Ty jsi mi říkala takovou věc, že vlastně, když člověk v té rodině je déle, teď myslím tetu a strýce, v vašem novém domově, kde máte i tu malou stáníčku. Že vlastně se ukazuje, jak strýc, který je vlastně bratrem maminky, jak všechno je podobné, jak i teta ze strýce mají podobné zvyky, které si přinesly asi zřejmě ze svého dětství. Že i vlastně Vánoce a všechny ty tradice, které k tomu patří, tak byly vlastně shodný? Byly. Já si myslím, že se snažili, aby jsme to měli stejný. Hodně se snažili. Pouštěli jsme prskavky na Štědrý den, jako myslela, s mámou. Já to jako s rodičema, jako to bývávalo předtím, tak nám udělali úplně to stejný. Hmm. Bavíte se o tom, co se tenkrát stalo, že se teta s maminkou pohádali, že se přetrhali ty vazby, nebo jste o tom moc nemluvili? Spíš jsme o tom moc nemluvili.
Vy to víte, ale vy o tom mluvit nechcete. Je mi to jasný. Já to na vás vidím. Viděl jsem, jak Štěpánka hned koupla. Víte, nebyl by to nový rok a nebyl by to takový ten motiv té věty, o které jsem mluvil. Jsem si ji i napsal. Schválně jsem si ji napsal. To, co stálo na Facebooku v té zprávě. Ode dneška jinak. Půjde to? Pokusíme se o to. Chci, aby to bylo všechno v pohodě. Nehádali jsme se. Já se teď dívám na tebe. To je jenom o tobě. Víš to? Ano. Víš to, že celý ten bolavý příběh, který se týká vaší rodiny, tak má dozvuky jenom vlastně v tobě. Chci, aby to bylo v pohodě. Pokusím se o to. Já jsem tomu rád. Člověk, aby si uvědomil některé věci, tak se musí pojmenovat i ty věci, které jsou staré, aby došlo k vysvětlení, aby i vy jste konečně měli zodpovězené otázky, o kterých něco víte, ale nevíte to vlastně úplně do těch detailů. Tak, jak by to mělo být. Troufám si říct, že budete i překvapené. Že jsou věci, které vás třeba vůbec nenapadly. Třeba to, že teta se trápí kus života tím, že s maminkou nemluvili. Tím, že váš strýc se snažil vaši maminku kontaktovat a maminka byla takový tvrdák a nechtěla. S tím, že teta a strýc opevčovávají památku na vaše rodiče, tak abyste nezapomněli, aby vás bylo postaráno. A nevíte spousty věcí, které si myslím, že je správný okamžik na to, abyste se je dozvěděli. Asi nikdo z nás, jak se dívám do domovů našich diváků nebo tady kolem sebe, by nechtěl zažít takovou situaci jako vy. Odstěhovat se z rodného domu, kde vyrůstá se svými rodiči. Odstěhovat se k lidem, o kterých téměř nic neví. Přesto všechno takové věci se dějí. A pak už záleží jenom na lidech, jak to celý pochopí a jak to celý uchopí. Pozveme strýce? Můžem. Jaký je strejda? Marcelko. Strejda je super chlap. Strašně se s ním dobře povídá. Má na všechno dobrý názor. On je mladší, než byla maminka. Byl její mladší brácha. Vidíte v něm takový ten určitý vzor, jako v mamince a v tátovi? Trošku jo. Ty taky? No, snažím se v tom něco najít. Já ho mám ráda, ale nemůžu to dát najevo. Nebo to nechceš dávat najevo? No. Nechtěla jsi. Nechtěla jsem. Jsi to prostě negovala, sabotovala. Kdyby se snažili sebe víc, tak by to prostě pro tebe bylo špatně. Ano. Že se snažili hodně. Chceš si to uvědomit? Ano. Strejda Michal je tady. Strejda Michal přichází. Dobrý večer. Víte, ono to dnes celé je v takovém zvláštním patosu, který je samozřejmě pochopitelný k tomu, co se stalo. Holky přišly o rodiče, vy o sestru, o švagra. Jsou to věci, které nikdo z nás nechceme a nepřejeme si. A když se to stane, tak člověk musí zaujmout nějaký stanovisko. A asi vás nikdy nenapadlo, že ke své stáníčce, která má 5 let, najednou budete mít 18-letou a potažmo 16-letou dceru? Nenapadlo nikdy. Vy jsou to holky, které jste vydával jako malý, tak potom se přetrhla nit.
Vás to neštvalo? Nevíde se se sestrou, se švagrem, s holkou? Valo, ale ono to je těžký, no. My se sestrou jsme byli taky tvrdohlaví hodně a ten, kdo chtěl ustoupit, tak neustoupil. No, já jsem se snažil to napravit nebo takhle, ale... Sestra jako starší prostě direktivum. Tak. Jako ne. Ne. Můžu vědět, proč jste se vlastně pořádně pohádali, jako, nebo proč došlo k tomu rozkolu jako v rodině? Ono sestře se nelíbilo, že mám mladou přítelkyni, která vlastně tehda jí bylo ještě 17 let a už jsem žádal, chtěl požádat o ruku. Tak jsme čekali vlastně, až bude jenom plnoletá, že jo. To mi chcete říct, že vlastně sestra tím, že byla starší a že byla takovou tou vaší chůvičkou, tak se vás chránila pro sebe a říkala vám, jako maminky říkávají svým synům, máš ještě čas na svatbu? No, dá se to tak říct. Padělo jí to hodně, no. Fakt? Ona s Danou se nějak, jakože nějak nebavili nebo takhle vůbec. Něco proti ní vždycky měla, no. Není to zvláštní, že člověk někdy řeší nějaké malichernosti a vlastně nevědom si toho, že se můžou stát daleko zásadnější věci, tak by je vlastně vůbec neřešil? Právě to, že ona si neuvědomila, že můžeme, že se rozejdeme úplně, že si nebudeme bavit, že si nebudeme vídat. Přestali jsme vlastně ty svátky řešit nebo takhle. Takže jako vůbec? Ne, vůbec. Michale, já jsem to holkám říkal, že tady musíme mluvit i o věcech, které vlastně holky nevědí. Je to z mnoha důvodů. Za prvé je to ještě relativně krátká doba od srpna. Přesto všechno jste stateční všichni, že tady v tom svátečním čase jste tady, ustáli jste to, chcete to odpinknout od toho dnešního 1. ledna. Trošku jinak. Co to znamená pro bráchu, když se dozví zprávu, kterou se dozví, že prostě jeho sestra, jeho švagr jsou po smrti a zůstávají dvě holky, které mají dvě možnosti. Půjdou do dětského domova nebo ne? No, to bylo těžší, že jsme se vlastně nestýkali, že jo? Že jsme se nestihli, ani když to takhle řeknu rozloučit nebo tak. Je prostě ten odchod byl z ničeho, nikdo to nečekal. Ještě to byl tradický odchod. Příjemná zpráva to nebyla vůbec tehda. A jako samozřejmě, že nás napadlo, že tam jsou holky, že se o ně bude muset někdo postarat, že nemůžeme nechat jenom tak, jsme přece jenom rodina, že jo, zůstalo to v nás. Štěpánka vlastně ještě v srpnu měla pořád 17 let, to, že jí je 18, to je zhoda okolností, že měla v prosinci narozeniny, dodatečně všechno nejlepší. Děkujem. Marcelka v 16, tam je to úplně jasný. Sestry dělit je nesmysl. To ne. Přemýšleli jste dlouho, že si je vezmete k sobě, nebo to bylo spontánní? To bylo okamžitý. My jsme byli jediní de facto, kdo si je může vzít pod vlastní křídla. Takže to bylo jasný. Kdo to u vás doma vyslovil první, že holky půjdou k vám? Vy nebo Dana? Bylo taky vzájemný spíš. Bylo tak. To, že to šlo o robou. I že Dana se nebavila se sestrou nebo takhle moc, tak stejně jako řekla, že určitě, že to je samozřejmost. Doma máte malou holčičku. Ano. Stáničku. To je zásah do rodiny citelný jak na jedné straně, když se něco stane, na druhý, kdy se něco musí úplně kompletně změnit. Víte, co mě překvapilo? Vy jste přece mohl vzít Danu, svoji stáničku, a z toho vašeho, byť velkého bytu, jste se mohli přestěhovat do domu své sestry a tam jste mohli žít. Tam byste prostě fungovali. Vy jste to neudělal. Tam by se prostě, chceme začít fakt úplně nový život a nechceme, aby se to vracelo zpátky. Aha. Že by tam, a tam by ty vzpomínky byly hodně moc. A holky s tím souhlasily taky, že chtějí změnit území, úplně začít prostě odznova. De facto to předsevzetí nějaký tam je. Jasně. My si všichni tak usmířili, dali dohromady a... Což je dobře i pro vaši ženu. Holky, vy ale nevíte jednu zásadní věc, kterou váš strýc s tetou udělali. Že dál platí hypotéku na domě, kde je, a chtějí, abyste ten dům jednou měli, abyste si s ním naložili tak, jak uznáte za vhodný.
abyste ho buď prodali, peníze si rozdělili. Napadlo vás to? Ne, vůbec. Ani jsem nad tím nepřemýšlela. Člověk může udělat dobrý skutek. Může udělat dobrý skutek v tom, že si vezme děti své sestry k sobě. Pak jsou ale věci, které jsou praktické a ty už dělat nemusí, nebo možná ani nemůže. Vyberete peníze ze své rodiny pro to, abyste připravili hezký život svým neteřím. To je věc, která je prostě obdivuhodná. Možná až neuvěřitelná. Pro nás je to samozřejmost tohle. My to takhle bereme. A chceme, aby holky byly určitě zajištěny dál do života, že jo, potom v budoucnu. Protože by to sestra takhle udělala? Já si myslím, že jo. Dana. Teta Dana. S tím mám největší konflikty. Víš, že všechny věci, které dělá, tak dělá správně? Vím, ale nechci se to dopustit. Budeš s ní chtít najít společnou řeč? Budu se snažit. Věříš jí, že tě má ráda? Že vás má ráda? Určitě, kdyby ne, tak nejsme tam, kde jsme. Už teď jste slyšeli pár věcí, které vás vlastně přesvědčují o tom, jak to v životě funguje, když má člověk dobré srdce. Pozveme tetu? Jsem. Bude sedět u tebe? Úmyslně. Dano, prosím. Mladá maminka, malé stáníčky, milovaná manželka svého Michala. Tak trošku nepoznaná teta jedné Marcely a jedné Štěpánky. A najednou tak trošku máma tří dětí. Z toho jedna je dospělá, druhá dospívá a ta třetí je vlastní. Ano, já už jsem se ptal Michala. Jak vlastně dva dospělí lidé se popasují s tou zprávou. Kdyby tady byly malé děti, tak o tom nemluvím. Jsou tady téměř dospělí lidé, jeden určitě a jeden skoro. Myslím si, že je někdy dobrý mluvit o věcech úplně na rovinu, protože to připraví do života spousty jiných lidí, kterým se může něco podobného stát, byť si to nikdo z nás nikdy nepřejeme. Jak vás jako ženu, jako maminku zasáhne zpráva, že prostě vaše švagrová? Tak my jsme se nijak nestýkali, měli jsme špatný vztah s tím, že i bydleli teda od nás jakoby daleko. Nějak jsme se nesnažili už potom navazovat kontakt. Michal se taky jako o to nesnažil. Když potom ta zpráva přišla, tak to byla samozřejmost, že holky prostě půjdou k nám, že to nějak zvládnem. Bylo to určitě s naší s Marcelkou, než se Štěpánkou. I ten věk určitě hraje roli, v jakém jsou. A nějak se s tím snažíme vypořádat. By to tady bylo už naznačeno. Proč se dvě ženy pohádají natolik, že se zpřetrhají rodinné vazby? Tak myslím si, že určitě od Michalovo sestry to byla žárlivost. Nechtěla jakoby nějak Michala vypustit z hnízda a usadit se. Určitě jí překvapilo jakoby můj nízký věk, když jsme se rozhodli, že se vezmeme. A tak nějak bych řekla, že nahrazovala i matku, jakoby tchýni. Tak určitě z tohohle důvodu.
Chápala jste ji, nebo jste se fakt hádali úplně jako, že do krve? Mě by zajímalo, rozumíte, teď mi to vysvětlujete tak hezky, tak racionálně, tak jako, že se to dá pochopit, ale... No, tak jsme ženský, takže hysterie nějaký určitě jako proběhly, ale říkám, já jsem se soustředila na naše dítě, co máme, oni určitě na holky, takže pak už jsme se o to nějak nesnažili. Je zajímavý, jak dvě ženy bojují o jednoho muže. Jedna proto, že je to její bratr, a jedna proto, že je to její budoucí manžel. Teď už tedy současný samozřejmě, a táta dítěte. To vnáší do té smutné příběhové roviny takovou zvláštní skulinku úsměvu, jak vlastně láska má několik podob. Jak je to neskutečný, jak lidé dokáží bojovat. Musíte být hrozně na sebe ješitné a pyšnej a tak jako všechno, že dvě ženy o vás bojovaly a vlastně najednou to nebylo. Holky, třeba takhle jednou budete bojovat o mužskýho. Co? Já doufám, že to tak nebude. Je to odstrašující případ, tady ten váš život? Ale stává se to, jo. Stává se to určitě. Vám je vlastně osudem přisčeno to, že ať je to tak nebo tak, tak jste prostě v tuto chvíli už jedna jediná rodina. Mm-hmm. Zní to možná zvláštně, ale jsou to prostě tři děti v rodině. Když budete mít najednou s Michalem další, tak už to bude čtvrtý dítě. Byť jedno je hodně dospělý a to druhý dospívající. Asi vám nezačnou říkat maminko a tatínku. Vždycky budete teta a strýc. Tak ten punt zodpovědnosti je tam strašně velký. Tak určitě. I jakoby, co se týká, zmiňuji ten věk, protože je hodně důležitý tenhle ten věk u dospívajících jakoby dívek. Takže říkám, snažíme se s tím nějak popasovat. Najednou přišly starosti, ke kterým my jsme ještě prostě, který jsme nemuseli řešit. Tak k ním nedošli vlastně ještě logicky. Ani jsme k ním jakoby nedošli a puberta a škola střední, takže... To ještě vůbec nevíte, že třeba za čas budete řešit vdavky. Trošku dřív než u vaší stáničky, která prostě máte právě před školou. Zvládnete to? Určitě. Když si chce, tak jde určitě všechno. To je jenom o vůli a tom, aby člověk si šel za tím cílem, co chce dokázat. Jasně. Dano, jsou věci, nad kterýma přemýšlím a vlastně ani úplně přesně nevím, jestli chci, aby se nějakým způsobem ventilovali, aby se na ně jeden moderátor zeptal, ale stejně chci. Byť se stala taková hrozná věc, která se stala. Není to pro vás jako pro ženu, jako manželku, jako maminku ještě větší síla jistoty a zamilovanosti, že máte toho nejbáječnějšího chlapa? Tak určitě. Já doufám, že kdyby to bylo z mé strany, tak by se zachoval stejně jako já. Prostě pro mě to bylo automatický. Prostě jsme rodina, holky budou u nás, vyřešíme to a určitě, já jsem ráda, že mám takovýho manžela. To musí být teda hezký. Hezky se to poslouchá. Že jo? Určitě. Nesmíte zklamat. Tady je to jakože veřejný. Všechno. Ty věci. Je to závazek. A ustupovat v téhle věci už to nejde. Když vezmu váš život, vaše vyhlídky do života, máte vy dva dospělí nějaký plán? Tak plán, jako co se týká holek, určitě, aby dostudovali, aby prostě našli si dobrou práci, aby jsme jim byli největší oporou, co je vůbec možný, aby my hlavně jsme stáli s Michalem vždycky jakoby pospolu a aby jsme se sjednotili prostě v nějakých určitých věcech a to je tak nějak plán, aby to prostě fungovalo dobře, aby Štěpánka prostě věděla, že my jsme tady pro ní, kdykoliv bude potřeba, to samý prostě Marcelka.
Když vezmu ten potlesk, který jste teďka Dano sklidila za tu vaši řeč, tak je to vlastně taková malá odměna. Malá odměna za poskytnutí té přátelské ruky, dlaně. Řekněme to, jak chceme. Dokážete si všichni představit, a holky, to je teďka i na vás, že prostě najednou jste fakt rodina. Mně se líbilo, že Marcelka vlastně sama řekla, teď je to takový, že vlastně je to fajn, protože teta je jako máma, strejda je jako táta a ono je to hodně podobný. Štěpánko. No tak určitě to nebude jako máma a táta, ale chci, aby jsme byli jako taková ta náhradní rodina, aby všechno klapalo, nehádali jsme se. Hmm. Aby byli kamarádi, aby byli přátelé. Ano, ne jak máma a táta, ale jako kamarádi. Jednou si najdeš svého partnera, ty si najdeš svého partnera, přijde svatba, bude všechno to, co má být. Na maminku, na tátu nikdy nezapomenete. To je prostě věc, která je jasná, ale můžete být vlastně šťastné, že máte dva lidi, kteří byť nebyli úplně nejbližší na tu první dobrou, jak se říkává, tak jsou nejbližší teď, když je potřebujete a potřebovat budete. Jednou bude pro vaše děti Dana babičkou, Michal dědečkem. A svým dětem budete vyprávět ještě o jedné babičce, o jednom dědovi, budete ukazovat fotky a budete vzpomínat. Ode dneška jinak. To je ta věta, která je symbolem k tomu 1. lednu, která je možná tou nejlepší větou, která mohla padnout. Víš, co zabírá na srdíčko víc než prášky, které máš v šuplíku? Co ta láska, ta rodina. Teď jsi to řekla úplně krásně. A teta a strejda, tě mají moc rádi. Moc rádi. Já vím. Osud si s náma někdy holky hraje. Vůbec nechci říkat, že to je poslední životní prohra nebo životní ťavka, která vás potkala, protože nikdo z nás neví, kdy nás potká ta další. Je strašně důležitý, ale mít lidi, na který se člověk může spolehnout, když je nejhůř. Štěpánko, hodně štěstí. Děkuju. Marcelko, taky hodně štěstí. Děkuju. A děkuju za holky. Děkuju. Michale, jste dobrý chlap. Díky. Já vím, že jsme ten nový rok nezačali vůbec optimisticky, ale ono vlastně, co je v životě optimistické? Protože to, že se usmíváme, neznamená, že se usmíváme, že nám je dobře. To, že pláčeme, že by nás něco bolelo. Ono je to prostě o emocích a náš život a vlastně nebezpečné vztahy takové jsou. Mějte se moc hezky.